Hezký dobrý večer. Jsem rád, že jste se opět rozhodli sledovat soutěžní hru Chcete být milionářem. V minulém dílu jsme se rozloučili s panem Sukem, kterého si jistě pamatujete díky jeho výrazné postavě. Zdali si ho budeme pamatovat i jako výrazně úspěšného hráče, to uvidíme. Na svém kontě má zatím 10 000 korun a stále všechny 3 nápovědy. Stejně jako minule, tady i dnes vítám jeho syna Ondřeje. Ahoj Ondřeji. Držíš tátovi palce? Jo. To je jasné, to musíš. Kolik myslíš, že by tak měl vyhrát táta? Nebo kolik by si přál, aby vyhrál? Co nejvíc. Co nejvíc? 10 milionů? Třeba. Třeba, to by bylo fajn. A na jakou částku se cítíte vy? Já se upřímně řečeno necítím vůbec na žádnou. Nevím, jak to přijde, tak to bude. Jak to přijde, tak to bude. Dobře, každopádně vy jste mi prozradil, že byste rád se podíval na Kuba do Mexika. Takže nějaká vyšší částka by se jistě hodila. No, není to podmínkou. Není to podmínkou. Ale vypadáte klidně, relaxovaně. Máte nervy vůbec? Na pochodu. Na pochodu? Ano. Ale ta vaše tělesná schránka to zatím nepouští ven, takže to je taková vaše výhoda, vaše mimikry. Je tady 6. otázka za 20 000. Pravidla jsme si řekli v minulém díle, takže vás už nemusím poučovat. Hrajme hru, která má název Chcete být milionářem. 6. otázka zní, co je to opidum? Opičí nemoc, keltské sídliště, římská mincovna, galský pluk. Už jste tenhle terminus technicus někdy zaznamenal? Zaznamenal, ale nevím v jaký souvislosti. Takže bych požádal publikum. Dobře, ke slovu se dostane publikum. Já vás poprosím, abyste si vzali svá hlasovací zařízení. Přečtu vám otázku. Co je to opidum? Za A opičí nemoc, za B keltské sídliště, za C římská mincovna nebo za D galský pluk. Hlasujte prosím teď. Tak, jak sám vidíte, tak publikum se rozhodlo pro možnost B, tedy keltské sídliště. 60%. Budete publiku věřit? Nebo jste ještě stále na pochybách? No, nemůžu pochybovat o něčem, co nevím, takže bych zkusil věřit publiku. Takže možnost B? Možnost B. Dejme B. Poděkujte publiku, je to správně. Máte 20 000 korun a u nás jen pro představu reprezentují opidum třeba Stradonice nebo Staré Hradisko nebo Závist. Kdybyste někdy měl cestu kolem, abyste věděl. Dobře. 7. otázka za 40 000. Která ze světových stran byla dříve nazývána půlnoční? Sever, východ, jih nebo západ? Která ze světových stran byla dříve nazývána půlnoční? Tak to je případ jako u předešlé otázky, takže použiju další nápovědu 50/50. Dejme 50/50. Zbyla možnost A sever a možnost D západ. Pomohlo vám to nějak? Napovědělo to něco? Ne, ale označte za D západ. Za D západ. Budete tedy riskovat, střílet od boku. Ano, tak nabízí se to. Půlnoční království v pohádce Pyšná princezna. Bylo to špatný, západ taky, takže označte Dčko. D, poslední slovo? Dejme D. Odpovídá době, kdy je slunce v dolní kulminaci. To už vám něco říká? Zřejmě je to ve chvíli, kdy se nachází na severu. Takže ta odpověď je špatná. Správná odpověď je A. Nedá se svítit. Nedá se svítit. Slunce ani měsíc vám v tuto chvíli neposvítí. Máte 10 000 korun. Co dodat? Nic. Děkuju. Je to vaše.
Přeji hodně štěstí. Rozloučili jsme se tedy s panem Sukem, který si odnesl 10 000 korun a naše hra o milionové částky pokračuje opět od nuly. Vítám proto ve studiu 10 nových odvážlivců, kteří se rozhodli zhodnotit své znalosti nebo alespoň pokusit se o své štěstí. Jsou to Jindřich Hurt, Praha, Bohumír Nekola, Hluboká nad Vltavou, Doubravka Hrůzová, Kouty, Jiří Lukeš, Tábor, Oto Zemek, Praha, Zdeněk Sabo, Krnov, Petr Bláha, Vyškov, Jaroslava Ciprová, Ústí nad Labem, Petr Pecík, Praha a Ondřej Bárta, Komárov. O tom, kdo usedne do finálového křesla a svede boj o svou vysněnou částku, rozhodne tento soutěžní úkol. Určete jejich polohu a ve směru od severu k jihu seřaďte tyto geografické objekty. Za A hrad Karlštejn, za B město Montevideo, za C ostrov Island, za D město Dakar. Jak vypadá správné řešení? Ostrov Island, hrad Karlštejn, město Dakar a město Montevideo. Kdo odpověděl správně? A kdo nejrychleji? Jiří Lukeš, 5:18. Vítám pana Jiřího Lukeše z Tábora. Dobrý večer. Dobrý večer. My o vás víme, že jste svobodný, jste studentem právnické fakulty a mezi vaše zájmy patří sport, kultura, cestování. Kam rád cestujete? Víceméně všude, hlavně anglicky mluvící země. Navštívil jsem Velkou Británii, Spojené státy americké. Já vím, že v Americe jste byl půl roku. Co jste tam dělal? Víceméně za poznáním a spíš poznat kulturu. To jste měl nashromážděné nějaké finanční prostředky, abyste tam mohl existovat? Tak, přesně tak. Aha. Na kolik vyjde půl roku ve Spojených státech? No na dost. Na Radši dost? se ani neptejte. A jak je to dávno, co jste byl v Americe? 3 roky zpátky. 3 roky zpátky. Výhodu byste věnoval na bydlení, na dovolenou. Kam byste tentokrát rád cestoval? Teď bych zkusil spíš východ, takže Thajsko, anebo možná i na jih, na Nový Zéland. Ten prý je úžasný. V publiku za vámi sedí vaše maminka Jiřina a teta Anna. Dobrý večer, dámy. Dobrý Já vás večer. zdravím. Budete jistě držet Jiřímu palce, nemýlím se. Fajn. Protože jste první soutěžící, který začíná od první otázky za 1000 korun, musím vám zopakovat pravidla pro forma. Čeká vás 15 otázek, můžete vyhrát až 10 milionů korun, jak jistě víte. K dispozici máte 2 záchytné body, 5. otázku za 10 000, otázku 10. za 320 000 korun a všechny 3 nápovědy 50/50, přítele na telefonu a nápovědu našeho milého publika tady v sále. Všechno je jasné? Naprosto. Chcete si zahrát? Určitě. Ještě jsem se vás zapomněl zeptat, proč jste sem k nám vlastně přišel dneska. Tak víceméně mě vyhecovala moje přítelkyně. Ta je v současné době ve Francii. Takže ona vás vrhla do jámy lvové a Tak to se začátku bylo, ano. ani vás nepodpořila svou přítomností. Mám tady na to jiné. No ale já myslím, že maminka jste touto zvládnou. Výborně, tak je tady první otázka za 1000 korun ve hře, která má název Chcete být milionářem. Jakými brýlemi se dívá ten, kdo hodnotí situaci nebo událost příliš optimisticky? Černými, bílými, zelenými, růžovými? D. D růžovými, dejme D. Je to tak, máte 1000 korun. Otázka druhá za 2000. Ten, kdo je ve vztahu ke každé práci velmi horlivý, výkonný a vždy ochotný, je do práce jako ježibaba, drak, kašpárek, loupežník. No, kdyby šlo o mě, tak by to byl ten loupežník, ale asi drak, D. Označte. Proč loupežník?
Já si myslím, že loupežník je takovej fikanej. Fikaný a výkonný. Přesně tak. Ale Zejména v té sázíte- fikanosti. Ale sázíte na B, na draka? B na draka. Tak dejme B. Je to samozřejmě správně, máte 2000 korun. Otázka třetí za 3000. Prohlášení osoby za svatou se nazývá kapitulace, kanonizace, kolektivizace, klasifikace. B. B. Kanonizace. Dejme B. Kapitulace znamená složení zbraní, kolektivizace přeměna ve společné vlastnictví a klasifikace znamená hodnocení. Správně je B. Kanonizace. Máte 3000. Čtvrtá otázka v hodnotě 5000. Co je mírou nosnosti lodí? Přetlak, výtlak, útlak, protlak. Opět dáme B. Opět B, podívejme se, jestli máte pravdu. Máte a k tomu 5000. A už je tu váš první záchytný bod, pátá otázka za 10 000. Nezapomenutelná replika Stěrače stírají je známá z filmu Sestřičky, Vrchní prchni, Housata nebo Bonnie a Clyde. Opět B. Opět B. Vrchní prchni, dejme B. Máte 10 000 korun. Mezi své koníčky řadíte také film, takže tahle otázka si pro vás nebyla složitá, že? Pravda, můj oblíbený film. Jaké ještě jiné filmy jste třeba viděl v poslední době? V poslední době Pána prstenů, poslední díl. A To vás uchvátilo? Tahle trilogie? Naprosto. Hlavně tam je ten Nový Zéland, že jo? To je pravda. Taky To jeden jsou- z důvodů, ta příroda mě láká tam. Krásné reálie. No, jestli se tam podíváte, uvidíme. Před vámi je šestá otázka za 20 000, to zatím ještě na cestu na Nový Zéland nestačí, ale třeba se dostanete ještě výš. Zatím šestá otázka. Který jehličnan se může pyšnit druhovým názvem bělokorý? Jedle? Smrk? Borovice? Modřín? Máte samozřejmě všechny tři nápovědy, takže ten svůj vnitřní typ nebo toho favorita, jak říkáte, si můžete ověřit a nebo na něj vsadit. No, označíme písmeno A. A. No tak dejme možnost A. Vy si myslíte, že existuje jedle bělokorý? Spíš bělokorá, a myslím, že jo. Myslíte si to správně, máte 20 000. Pro jedli bělokorou jsou typické dvě bílé čáry na rubu jehlice. Proto se tak zřejmě jmenuje. Před vámi je sedmá otázka v hodnotě 40 000. Drážďanské obrazárně se říká Louvre, Prado, Hofburg, Zwinger. Označíme D. D? D. Tak rychle. Je vám to Určitě. naprosto jasné? Naprosto jasné. Tak dejme možnost D. Zwinger. Je to správně, máte 40 000. Louvre je v Paříži, Prado v Madridu, Hofburg ve Vídni. V obrazárně
ve Zwingeru nebo Zwingeru lze obdivovat například Sixtínskou Madonu od Rafaela. 8. otázka za 80 000 korun. Kolik dětí měly Marie Terezie a František I. Štěpán Lotrinský? 4, 8, 12, po případě 16. Bych poprosil o pomoc publikum. Myslíte, že publikum bude tohle vědět? Zkusíme to. Zkusíme to a uvidíme. Já publiku přečtu otázku. Ještě jednou. Kolik dětí měly Marie Terezie a František I. Štěpán Lotrinský? Za A4, za B8, za C12, za D16. Hlasujte prosím teď. Sám jsem na ten výsledek byl zvědavý. 16 dětí. Podle publika 58%. Může i nemusí to být pravda. Teď je na vás, abyste chladnou právnickou inteligencí zvolil tu správnou možnost nebo další nápovědu. Budeme věřit publiku, označíme možnost D. Co když se publiku mýlí? Co pak? To je asi hra. To mám rád. Tak dejme možnost D. Měli 11 dcer. A 5 synů, celkem 16 dětí. Publikum opět prokázalo, že je zdatné a inteligentní. 9. otázka za 160 000 korun. Václav Neckář hraje v ostře sledovaných vlacích roli Miloše Hámy, Miloše Hrmy, Miloše Hůly nebo Miloše Hály. Opět mám svého favorita. A opět ho pravděpodobně nezveřejníte. A... Nechal bych si ho asi potvrdit od přítele. Od přítele na telefonu 50/50? To ještě necháme. To necháte. Dobře. Zvláštní taktika. Komu budeme volat? Zavoláme pana Michala. Dobře, zavolejme panu Michalovi. Prosím, Karle. Dobrý večer, Martin Price. Mluvím s panem Michalem? Ano. Michale, padl na Ano. vás tip, protože váš přítel Jiří Lukeš, který je ve finále naší hry, si vás vybral jako svého rádce nebo svou nápovědu při otázce 9. za 160 000 korun. Co tomu říkáte? No, docela slušný výsledek. A co říkáte tomu, že mu máte pomoct? No, uvidíme, jak se s tím popasuju. Uvidíme, jestli ta vaše pomoc bude také slušný výsledek. Já jen zopakuji, že na to zadání a zodpovězení máte 30 vteřin a teď už mluví Jiří. Prosím. Ahoj Michale. Václav Neckář hraje v ostře sledovaných vlacích roli Miloše Hámy, Hrmy, Hůly nebo Hály. Hrmy 100%. Hrmy, dobře. Hrma. Dobře, díky. Ahoj. Ahoj. Řekl 100%, takže asi byste mu Potvrdil můj tip, takže měl je to věřit. 110% B. 110% B. Dejme B.
110% jste říkal. No, ještě chvilku počkejte a já vám to řeknu. Po krátké pauze se opět vracíme ke hře Chcete být milionářem. Přede mnou sedí pan Lukeš, který doufá, že jeho odpověď na otázku 9. za 160 000 korun byla správná. Otázka zněla takto. Václav Neckář hraje v ostře sledovaných vlacích roli za A. Miloše Hámy, za B. Miloše Hrmy, za C. Miloše Hůly, nebo byla ještě možnost D. Miloše Hály. Jiří se rozhodl poradit se po telefonu se svým přítelem Michalem, který mu řekl, že na 100% by to měla být postava Miloše Hrmy, tedy možnost B. On říkal, že si to srovnal se svojí představou a že teď je to na 110%. Já vám, Jiří, můžu říct, že to není na 110%, že to je na 1000%. Správně, máte 160 000. Ostře sledované vlaky jsou filmem z roku 1966, režíroval je Jiří Mencl a v roce 1967 byl film oceněn Oscarem. To jen pro doplnění. Vy jste vyčerpal 2 nápovědy, zbyla vám poslední 50 na 50, tu jste si ušetřil. Před vámi je druhý záchytný bod, otázka 10. za 320 000 korun. Podívejme se, jak tahle otázka zní. Burleska je název užívaný pro vycházkovou hůl, komickou skladbu, blízkavou blůzku nebo divoké křoví. Co myslíte? Máte nějakého tajného favorita? Teď tam mám ty favority asi 4, ale... Aha. Nedá se nic dělat. Dáme 50 na 50. Dejme 50 na 50. B. Komická skladba a D. Divoké křoví. $160 000 je vašich, ale to jistě víte, pokud se rozhodnete tu hru ukončit. Nebo můžete riskovat a získat 320. V případě, že vaše odpověď nebude správná, ztratit 150 000. Ale ta pravděpodobnost už je teď poměrně vysoká. No. Na obě strany, že jo, ale... Končíme hru. Poslední slovo, vůbec netušíte? Neskusíte zariskovat? V minulém díle tady byl pán, který vůbec netušil, měl jenom takové malé šimrání, nakonec se rozhodl hrát a vyhrál 1 250 000 korun. To šimrání bych měl taky, ale... A to šimrání je jakým směrem? Ke které z těch 2 možností? K tomu Dčku. K tomu Dčku. Jste někdy slyšel burlesku nebo výraz burleska v souvislosti s divokým křovím? Já jsem ten výraz nikdy neslyšel, takže to je jenom o tom šimrání prostě. Aha. A říkám si, komická skladba... Mohla být humoreska. K tomu křoví svádí ten les prostřed. Les uprostřed toho slova, myslíte to bur? Les? K? To les uprostřed vás svádí k tomu divokému křoví? Taky, no. To je zvláštní dedukce. Končíme hru. Poslední slovo. Ukončíme tedy hru. Poslední slovo.
160 000 je vašich. Já se podívám na vaši maminku, zeptám se, zda je spokojená. Spokojená. S tím průběhem. A vy, paní Jiřino, víte, co to je burleska? Netuším. Netušíte? Vůbec netuším. Ani vy? Ano, to Já netušíte? bych byla jistě B. Jistě B. Myslíte si, že se tedy jedná o komickou skladbu? Ano. Tak dejme B, ať se dozvíme správnou odpověď. Samozřejmě, že se jedná o komickou skladbu. Burleska je krátké literární nebo hudební dílo zobrazující komické, fraškovité příběhy. Ale možná je dobře, že jste nevolil nebo neriskoval, protože byste možná dal to divoké křoví, protože vás provokoval ten les v té burlesce. Máte 160 000 korun na ten výlet na Nový Zéland nebo do Thajska, to určitě stačí. Já gratuluju. Užijte si to. Mějte se plně. Nashledanou. Dost lidí zavrhuje peníze, ale málo kdo se jich umí vzdát. Proto pan Lukeš zřejmě vsadil na jistotu a odešel se 160 000. Tak dal ale šanci dalšímu finalistovi, který vzejde z následujícího rozstřelu. Seřaďte podle abecedy následující slova. Za A sklo, za B skleněný, za C sklář, za D sklárna. Jak to mělo být správně? Sklárna, sklář, skleněný a sklo. Správně odpověděli a nejrychlejší čas měla Doubravka Hrůzová. Dáma, která v úvodním rozstřelu nezaváhala a rozhodla se zkusit své štěstí v naší soutěži, se jmenuje Doubravka Hrůzová. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste z Koutů. Ano. To je u Třebíče? Ano. Je to správně? Vy jste vdaná, máte 3 děti. Ano. Pracujete ve výrobě obuvy. Ano. To je také správně. A mezi vaše zájmy patří četba, zahrádka, ruční práce, výhru byste věnovala na bydlení. A v publiku přivítám vašeho manžela Lubomíra. Dobrý večer. Dobrý večer. A dceru Kateřinu. Dobrý večer. Dobrý večer. Paní Doubravko, chcete něco k pravidlům, nebo chcete Já myslím, rovnou že ne, je to pořád. pohlédnout na otázky, které jsou pro vás připraveny? No, ať to máme za sebou. Ať to máme za sebou. Vy jste říkala, že se vám klepou nohy. No strašně. Strašně, nervozita s vámi tloumá. No, Tak se uklidněte, je tady první otázka ve hře, která má název Chcete být milionářem. O člověku, který se k nám chová velmi chladně, neosobně a formálně, můžeme říci, že je studený jako psí čumák, dečky, víno, známka. no já bych dala za A čumák. Dejme za A čumák. Je to tak, máte 1000 korun. Druhá otázka za 2000. Zboží, o které je velký zájem a rychle se prodává, jde takzvaně na pračku, na dračku, na hračku, na rvačku. No někdy u toho bývá rvačka, ale říká se, že jde na dračku. Takže bych dala za B. Dejme B. Opět je to správně, máte 2000. Třetí otázka v hodnotě 3000 korun. Centrální části starobylých měst běžně nazýváme historickými dužninami, slupkami, peckami nebo jádry. No, je to za D jádry. Takže D? Ano. Dejme D. Je to samozřejmě správně, máte 3000 korun. Historické centrum se říká, neboli historické jádro. Čtvrtá otázka za 5000. Když nám kuchař bude gratinovat pokrm, tak ho zmrazí, zapeče, rozvaří, sní. No ta poslední možnost by byla mrzutá. Dáme za B, za peče. Jste kuchařka? No, dá se to tak říct.
Vyrábíte někdy gratinované pokrmy? Dokonce je mám nejradši. Skutečně? Takže jste si jistá, že je to možnost B. B, jak říkáte? Tedy zapékané pokrmy. Ano. Dobře, tak dejme B. Jste pravděpodobně dobrá kuchařka, máte 5000 korun. Děkuji. Protože gratinovat znamená zapékat pokrmy, zvláště s bešamelem nebo strouhaným sýrem. Váš první záchytný bod, 5. otázka, za 10 000 korun. Filmový herec Marcello Mastroianni byl Francouz, Řek, Ital nebo Španěl? Já bych dala za C Ital. Dejme C Ital. Je to tak, máte 10 000 korun. Co nervozita, už trochu poklesla? Nebo Čím dál se horší. zvyšuje? No, No tak se nám tady nezhruďte. ne, to doufám, že vydržím. To já doufám také. Vy jste mi říkala, nebo vy tady máte uvedeno, že výhru byste věnovala na bydlení. To je takový obecný pojem. Ale říkala jste mi, že máte docela jasnou a zajímavou představu. Ta se mi líbila. Týkala se vašeho muže. Povězte nám o ní něco, ať se trochu uvolníte. No, na stáří, že bychom si postavili takový malý domeček a manžel, že by přímo z okna nahazoval do vody, no. Protože má rád... Má protože rád ryby, my rybaření. celkem rádi chodíme rybařit, takže... Takže někde u vody. A mělo by to být ve vašem kraji, nebo No, tak by to mohlo být někde jinde? celkem na tom nezáleží. Hlavně, aby ta voda byla hodně velká, bylo tam hodně ryb. No tak takovéhle jsou třeba jižní Čechy, že? A Tam nebo je nějakého taky krásné. jezera. Ano. Dobrá. Před vámi je 6. otázka za 20 000. Můžeme se na ní podívat? Můžeme. Tak si ji zadejme. Slovo renegát nemůžeme nahradit slovem odpadlík, odrodilec, zrádce, hlupák. Kterým slovem nemůžeme Renegát. nahradit slovo renegát? Tak. Tak? A, B, C jsou v podstatě stejné. Hlupák. Ten hlupák mě tam moc nesedí. Já bych dala za D. Dejme za D. Je to správně, máte 20 000 korun. Renegát je slovo francouzského původu a znamená odpadlík, odrodilec nebo zrádce. To byly ty možnosti A, B, C a D. Hlupák tam samozřejmě nepatří. 7. otázka za 40 000. Ze kterého města pocházel Wolfgang Amadeus Mozart? Ze Salzburgu? Z Vídně? Z Bernu? Nebo z Lucernu? No, tady si nejsem moc jistá. Já bych poprosila publikum. Dobrá. Poprosíme publikum, já zopakuji otázku. Ze kterého města pocházel Wolfgang Amadeus Mozart? Za A ze Salzburgu, za B z Vídně, za C z Bernu nebo za D z Lucernu? Hlasujte prosím teď. Diváci se domnívají, že ze Salzburgu 62%. No, já jsem si to taky myslela, jenom jsem si 22 nebyla z jistá. Vídně, ale to je poměrně málo. No, dáme za A ze Salzburgu. Dejme tedy za A ze Salzburgu. Je to správně, poděkujte publikum, máte 40 000.
v Salzburgu se narodil v roce 1756 a zemřel v roce 1791. 8. otázka za 80 000. Vůdcem mýtických antických mořeplavců Argonautů byl Perseus, Odysseus, Jáson, Prométeus. Byl to zase Jáson. To víte, nebo si to myslíte? Vím. Jak to víte? No zlaté rovno, Argonauti a Jáson, to jde dohromady. Aspoň Takže- to tak psali v řeckých pověstích. Aha. Takže o tom nepochybujete. C. Jáson? Ano. C. Jáson. Cílem cesty Argonautů bylo zlaté rouno. Máte naprostou pravdu, je to Jáson za C. Tak tady jste vůbec nezapochybovala. Uklidnila jste se trochu? Teď, Ne. když jste to věděla? Stále ne? No, tak já to chápu. Ty částky se zvyšují a ta odpovědnost také. 9. otázka za 160 000 korun. Autorem historického románu Tovaristvo Ježíšovo je Oldřich Daněk, František Kožík, Jiří Šotola nebo Vladimír Kerner. Tak tady si nejsem jistá. A asi využiji nápovědu po telefonu. Komu máme zavolat? Zavoláme panu Jeřábkovi. Dobrá, zavolejme tedy pana Jeřábka. Prosím, Sadek. Dobrý večer, pane Jeřábku. Martin Price, soutěžní hra Chcete být milionářem. Dobrý večer. Já vás zdravím. Vedle mě tady sedí ve finále naší hry paní Doubravka Hrůzová, celá roztřesená. To její jméno se dá říct, že je takový nomen omen, protože v jejich očích se zračí hrůza v tuto chvíli, protože si není jistá, nebo netuší správnou odpověď na otázku 9. za 160 000 korun a tu odpovědnost přenesla teď na vás, protože od vás potřebuje pomoc. No, pokud budu vědět, tak rád pomůžu. Dobrá. Já myslím, že ona se na to spoléhá, já jen zopakuji, že na to zadání a zodpovězení otázky máte 30 vteřin a teď už mluví paní Doubravka, prosím. Ahoj Zdeňku. Ahoj. Autorem historického románu Tovaristvo Ježíšovo je Oldřich Daněk, František Kožík, Jiří Šotola, Vladimír Kerner. Ježíšmarja. Doubravko, to bohužel netuším. To nevadí. Jsem ráda, že jsem tě slyšela. No já tebe tak měl jsem rád, že jsi v křesle. Tak příště. Jo. Mějte hezký. Ahoj. To jste si mohli zavolat i jindy, třeba, pokud jste se chtěli slyšet. Málo kdy se slyšíme. No je mi líto, že vám váš přítel neporadil. Máte stále ještě poslední nápovědu 50 na 50, kterou pochopitelně můžete využít. A uvidíme, jestli vám to nějak pomůže. Tak bych prosila ještě poslední nápovědu. Tak dejme 50 na 50. Jiří Šotola a Vladimír Kerner. Možnosti C a D. Budete odvážná a budete riskovat? Nebo vsadíte na jistotu a necháte si 80 000? To je dilema. No, vzhledem k tomu, že to mám zakázaný riskovat, tak budeme muset ukončit hru. Máte to zakázané od vašeho muže? No od všech. Od všech? Což by pomsta byla teda hrozná. Aby byla sladká nebo No, hořká. jak pro koho? Ale tak s těmi 80 000, no, ta chaloupka to moc
No jo, no. Těch 160 000, to už by bylo dobré. Třeba by vám to otevřelo cestu ke 320. Ano, a taky k 640. Vy jste takový pokušitel. No, to já musím být. Já vím, no. Když já si vůbec nejsem jistá. Znáte dílo alespoň jednoho z těchto dvou? No, kdysi za mlada jsem něco málo četla, ale A od koho? právě od Jiřího Šotoly. Žádný znamení, říkal jste nomen omen. Jaké myslíte, že by mělo přijít z hůry? No, pořádný drcnutí. Tím reflektorem by to bolelo. To jo. Ne, ukončíme to. Já opravdu nevím. Opravdu nevíte? Co když ten Šotola je správně? Může to být pochopitelně i Vladimír Kerner, No, ale tak jistě, jiný tam není. ty dva už vám vypadly. Není ještě jedna Předtím. nápověda třeba? Ne, bohužel. Já nevím, jak bych vám pomohl v tuhle chvíli, ale říká se, risk je zisk, ale můžete hrát na jistotu. Když vy umíte tak krásně ukecávat. Ale ne, necháme to tak. Necháme 80 000. Třeba vyhraju ve sportce příště. Takže jak vidím, zase tak veliký pokušitel nejsem. Nepřemluvím vás. Ne, už jsem se přestala jí třást. No tak možná právě proto teď byste zvolila tu správnou možnost. Ne? Smůla, no. Když to bude správně, je moje chyba. Ale alespoň nebudete obvinovat mě, Ne, že to jsem bych vás si ani nabádal nedovolila. ke špatnému výsledku. Takže co, poslední slovo, risk anebo konec? Konec. Tak to ukončíme. Ukončíme hru. Já se zeptám vašeho muže. Jste spokojený, že to teď vaše paní v tuhle hru? Každá kapka je dobrá. Každá kapka je dobrá. No třeba mohlo být i víc. Tak Doubravko, teď už mimo soutěž. C. Zvolte něco. C? Jiří Šotola? Dejme C. Samozřejmě, že je to tak. Samozřejmě, že je to Jiří Šotola. Všichni 4 autoři se historické próze věnovali. V tom to možná bylo obtížné. Ale Tovaristvo Ježíšovo je román z roku 1969 a napsal ho jediný, samojediný Jiří Šotola. Vy tady získáváte, já už jsem chtěl podepsat šek na 160 000, ale musím se vrátit o 80 000 níž. 80 000 je vašich, snad jste spokojená. Já vám gratuluju. Tak, nevěřte hlavu. Nashledanou. Prázdné finálové křeslo symbolizuje pouze jedno. Šanci na úspěch pro některého ze soutěžících a další rozstřel. Seřaďte hudební skupiny podle data vzniku od nejstarší. Za A Pražský výběr, za B Olympic, za C Stromboli, za D Lunatic. Takhle to mělo být. Olympic, Pražský výběr, Stromboli a Lunatic. Kdo odpověděl správně? A kdo nejrychleji? Bohumír Nekola. 4:45. S největší pravděpodobností poslední soutěžící dnešního večera pan Bohumír Nekola z Břehova. Dobrý večer. Dobrý večer. Břehov, to je někde u Hluboké nad Vltavou, že? Ano, Hluboké. Tedy jižní Čechy. Vy pracujete jako drobný živnostník. Ano. Chcete to nějak konkretizovat? Jako zedník. Jako Jste mi zednické říkal, práce. Že?
Mezi vaše zájmy patří rockové koncerty, diskotéky a tak dále, takže ten úvodní rozstřel, perfektně zvládnutý, to nebyla náhoda, protože to patří mezi vaše zájmy, že? Ano. A výhru byste věnoval na nový rodinný dům, který Ano. byste si postavil. V publiku je váš kamarád Jiří, kterého vítám. Dobrý večer. A který tu už u nás jednou byl a podařilo se mu vyhrát částku 640 000, takže to vypadá, že v Břehově je úrodná půda na vítěze. Ano, poměrně je. Tak fajn. Chcete něco k pravidlům, nebo se rovnou vrhneme na hru? Můžeme na hru. Můžeme na hru, je tady první otázka za 1000 korun. Jestliže se někdo před námi vychloubá a vyvyšuje ve snaze nám imponovat, řekneme, že na nás dělá ramena, kolena, pubáky, kukuč. Označte za A ramena. Dejme A. Je to tak? Máte 1000 korun. Druhá otázka za 2000. O žhavé novince v odívání často tvrdíme, že se jedná o poslední řev módy, vřískot módy, výkřik módy, po případě skřek módy. Označte za C výkřik módy. Dejme C. Je to tak? Máte 2000 korun. Třetí otázka za 3000. Jak se říká zranitelnému místu? Amorův šíp, Pandořina skříňka, labutí píseň, Achillova pata. Zkusíme dát, nebo dejte za D Achillová pata. Dejme Achillovu patu za D. Nestalo se to vaším zranitelným místem, je to správně, máte 3000 korun. Tak, je tady závěr, my se spolu uvidíme příště, já se na vás budu pochopitelně těšit. Čas se nachýlil a tak je tu závěr, ale pouze pro dnešní večer. Setkáváme se každé úterý a pátek ve stejný čas a naše nabídka zní napětí, vášeň ze hry a hlavně 10 milionů korun. Chcete je? Pokud ano, tak zavolejte na telefonní číslo 906 500 900. Máte totiž šanci je získat. Budeme potěšením vás tady přivítat. Příjemný zbytek večera a příště. Naschledanou.